Jestli to má tu nevím. Fakt? Duchem, jo? Já jsem to nevěděl. Co dobrýho, tady nic dobrýho není. Já bych tam byl. Tady, prostě jsem tady nahoře viděl to pokopí nahoře, kde všechno vystřelí, jo? Pojďte za mnou. Jo, je to tady. No a střelíme se a těm debilům to vezmeme před nosem. Oni budou střílet zombíky a nebude vůbec vidět. Ale musí tam taky padat, ne? Je to na dlouho tam dole dětuje. Oni to nedělali, protože to tam píče. Počkej, tady je další, tady je auto. Opadlo, to nevím. To nevím. My nemáme zbraně ani na píču, ale my že vole takhle ten tope, jedním týmem jsou, no. Tak jo, dobrý. A teď doufám, že máme i ten úkol, dobrý. On je sám tady ten týpek. Jde o píči, jdem vzít vole Bountinu a 4 ho rozmrdáme. Okolo nás vole píčů všude. Nemáme vůbec práci. Já bych ho měl rozstřílet, tady tyhle to dává na ranu, ten dobrý. To bude vole ve ten píček, co lítá, ne? No jasný vole, to je tak super vole, to je. Píček, to je krvý ani nepůjček. Tak jsem na zemi. Takový rychlý kundy. Jo, no tak nemám nesmí škodit. Já teď právě musím někam pro náboje. Ten týpek teď musí pár zombí. Už mám pár náboje.